nechceme se za nic schovávat, víme, v jakém klubu jsme, jaký má ambice a říkal, chceme hrát dopředu, chceme na ofenzivně. To byl co nejkorektnější fotbal, s hodně běhání, s hodně pressingem, v podstatě takový, když to řeknu, trošku totální fotbal. Totální sezóna. Je květen 2018. Slavia pod vedením Jindřicha Trpišovského a jeho kolegů získává po 4 měsících vedle 2. místa v lize i první trofej – domácí pohár. O pár týdnů později už slávisté míří do Rakouska. Nedaleko Lipenské přehrady zahajují letní přípravu. Fyzická připravenost hraje ve filozofii nových trenérů klíčovou roli. Jdeme, pojď, ale nabídka, no, pojď, tak. Všichni tady makáme, tréninky jsou tvrdý. Ale máme tady všechno, co potřebujeme a to je důležitý. Tady nejsme kvůli tomu, aby jsme byli v pěkném hotelu nebo to, ale proto, aby jsme tady udělali tu tvrdou práci, která je potřeba a nachystali se na sezónu. Já jsem myslel, nebo jsem možná slyšel od někoho, že jsem možná trošku uklidnil, že tady je jiný typ hráčů, ale mi přijde po těch, teďkom, co jsme měli ty 2 dny, že ještě přidal, no, takže se to úplně nepotvrdilo. Letní příprava, druhá už pod trenérem, tak věřím, že to nám dá ještě mnohem víc a že nám to pomůže. To bola asi najťažšia a najhoršia príprava, akú som zažil, lebo v zahraničí sa tak extra moc netrénuje. Vidím na těch hráčích jakoby velkou chuť a mě bych řekl, že proti třeba zimě vidím, že se z té únavy prostě rychleji dostávají, nejsou v úzovkách tak zavařený, jako byli v zimě. Hrozně bych tady po roce s celým týmem chtěl vrátit zase titul. Slavia během léta posilovala a kvalita týmu rostla. Z Rakouska se sešívaní přesunuli do Prahy a vyhlíželi start nové sezóny v Olomouci. Utkání prvního kola mezi Olomouckou Sigmou a Slaví Praha bylo zahájeno.
Slavia se pokusí probojovat do Ligy mistrů, ale už její první soupeř je těžký. Čeká jí Dynamo Kyjev. Setkáváme se s klubem, který za posledních 10 let nechyběl v základní skupině Ligy mistrů nebo Evropské ligy. Musíme prostě ze sebe vydat to nejlepší, co v nás je a být ochotní v tom zápase udělat cokoliv, tak aby jsme se tomu soupeři vyrovnali. Utkání třetího předkola Champions League mezi Slavií a Dynamem Kyjev bylo právě zahájeno. Příště byly 2 balóny, slávisté možná proto na chvíli polevili v ostražitosti a to se jim vymstilo. Verbič si naběhl za obranu a z úhlu překonal brankáře Ondřeje Koláře. No a z tribuny Sever se ozývá, my chceme gól. Ještě je tu možnost pro Olajinku, ještě velká šance pro Stanislava Tecla. A jak tohle dopadne? Penalta. Hušbauer dává gól a oživuje slavistické naděje na postup. 1-1. Trošku jsem čekal na pohyb golmana, ale věděl jsem, že to dám nejspíš tam, akorát jsem věděl, že to dám asi trošku víc nahoru a trošku plučí, aby neměl šanci. Kdybychom prohráli tady 1-0, tak to by byl malér, ale naštěstí jsme vyrovnali a jeden tam s otevřenou hlavou. Samozřejmě jsme nechtěli dostat góla, ale když už se to stalo, tak hrozně důležité, že jsme ho dali. Liga mistrů po domácí remíze a venkovní prohře s Dynamem Kyjev zůstala Slavii zapovězená. Období, na které by sešívaní nejraději zapomněli, ještě umocnila domácí porážka s Jabloncem. Krizový momenty vždycky budou a pokud nějaký zvládnete, tak v těch dalších jste silnější. Takže jsme vlastně přemýšleli, co to s tím mužstvem udělá. Vlastně 2 takový neúspěchy, pro nás takový divný období a řekl bych, že za celou tu sezónu, když se ohlídnu zatím zpětně, tak to byl nejhorší týden, že jsme udělali vlastně chybu, že jsme se vraceli hned po zápase. Od té doby už jsme to nedělali po Evropě, že jsme zůstávali vždycky v dějišti, vlastně odlítali jsme až druhý den a tady jsme se vrátili vlastně ve 4 v 5 ráno, vlastně v pátek vlastně v 5 ráno. Takže se jako všechno se četlo, takže nebyli jsme v dobrém rozpoložení nikdo. A jeli jsme právě do Teplic a tam si myslím, že i za ten výsledek 3-0 a za B ten výkon a vůbec ten projev toho týmu nás vlastně vrátil zpátky na tu cestu, na jaký jsme začali tu sezónu. Zápasy mám rád, víme všichni, že derby je něco víc ještě, že tady ta rivalita větší. Z Plzní jsou ty zápasy taky velký, ale je to v tom smyslu, že hrajou už stabilně několik let vepředu a je to jakoby náš velký rival o titul. Yes, of course, every player likes big matches.
it's we play for those kind of matches. Na Dynamo Kiev přišlo plno a doufám, že na Plzeň přijde taky a budou nás podporovat tak stejně jako s Dynamem. I know that when we play at home, we have the support of our fans, and the atmosphere here in the stadium. It's something that motivates us. And we will give our best to win this game, but I'm sure that we will have a good results. Do tohoto duelu vstupuje jako neporažený tým. Slavia v případě plného bodového zisku se může na Plzeň dotáhnout. Máte strašně těžkou sezónu před sebou. Evropskou ligu, chceme být mistři, pohár. Chceme, aby to byl tým. Oni nám mohli utíct na 6 bodů, to by nebylo vůbec příjemný. A tak to bylo od začátku vyhecovaný, vlastně řekli jsme si v šatně, že nebudeme hrát jenom vzadu, budeme chtít i dopředu, ale unavit je a vlastně od 70. minuty už trošku je tahali, to bylo vidět, tak jsme ještě přidali 2 góly. A herní aktivita, výkon Ondry Kudely, který do toho skočil tak, jak skočil a pak prostě fantastická, frenetická atmosféra a pak tady na stadion. Ještě když máme prostě ty fanoušky nejlepší v lize, teďka můžu říct, nikdo se k tomu ani nepřiblíží, takže je to paráda tady pod ním hra. Ta cesta vede jenom přes tu náročnost prostě na hřišti a pak se můžou rodit prostě dobrý výsledky. Je to prostě jedno malé vítězství v strašně dlouhé válce, která nás čeká. Po suverénní výhře nad Plzní a dalším vítězství na hřišti Slovácka Slavia potvrdila pozici lídra tabulky. – 20. září pak vstupují slávisté do základní skupiny Evropské ligy. Soupeři jsou ze všech koutů Evropy. Girondin Bordeaux, Kodaň a Zenit Petrohrad. Velké přání v podobě anglického soupeře se zatím odkládá. Trošku u mě zklamání, protože já se pořád těšil na nějaký tým z těch britských ostrovů, ať už ze Skotska nebo samozřejmě z Anglie a všichni jsme se těšili, že třeba by to mohla být fakt Chelsea nebo Arsenal a všichni jsme k tomu zlíželi. Na druhou stranu i to, co jsme dostali, tak ta skupina je vlastně velmi dobrá v porovnání s tím, co jsme mohli dostat a je to taková zajímavá směs vlastně ruský fotbal, dánský fotbal, francouzský fotbal. Zatím jeden z nejhezčích gólů v mojí kariéře, co mi tam spadnul prostě. Protože si nepamatuju, že bych dal někdy takhle jakoby hezký gól. Top střela, vlastně gól roku, pro něho určitě největší zážitek a pro nás nám to všem pomohlo. First game in home, but you must to win and I think all players make everything to take 3 points. For us is okay. It's okay.
říkám, klobouk dolů, co kluci předvedli, takhle přehrázený Petrohrad, to se jen tak nevidí. Niekedy to tak býva, že proste lepšie mužstvo prehrá. Dneska si myslím, že sme boli oveľa lepší a ja pevne verím, že na budúce sa nám to vráti. Proti své Příbrami nastoupil poprvé v základu Jan Matoušek. Jeho velký příběh tím ale teprve začal. Do zápasu s Libercem mladý talent nezasáhl a kvůli drobné dopravní nehodě málem nestihl ani odlet do Kodaně. A to by byla velká škoda. Dostává ještě příležitost k reparátu, tentokrát je pozemný, Matoušek dává gól! Slavie vede 1-0, tak lepší vstup do druhého poločasu si červenobílí, tentokrát maskovaní v modré, nemohli přát. Slávisté vezou 3 body z Kodaně po vítězství 1-0 a zlatý gól si připsal Jan Matoušek. Asi bude muset vždycky bourat před zápasem, aby dal gól. Jsem rád samozřejmě, že mu to tam padlo, že ten první gól má za sebou, ještě vítězný, ještě takhle důležitý, ještě v Evropě. Nepopsatelný pocit. Byl to ještě můj první za Slávy, vlastně hned v Evropské lize, výhra 1-0 proti Kodani, důležitý 3 body. Takže pro mě je to něco, na co nikdy nezapomenu. Jsme tak jako na půl cesty, prostě 3 zápasy za náma, 6 bodů, což je slušný. Během podzimní části Slavia neválela jen na hřišti. Klub otevřel největší fotbalové muzeum v Česku. Takové, jaké si už více než 126 let dlouhá klubová historie zaslouží. Dúfam do budúcnosti, že sa to bude ešte zväčšovať s tými pohármi a titulmi, čo Slavia vyhrá. Jednou, až budu starý a starší a budu se sem podívat, tak to bude velký zážitek hlavně pro mě i pro děti. Já si toho nesmírně vážím, že v téhle rodině a v tomhle muzeum můžu být. My jsme fanoušci samozřejmě, celá rodina, takže pro nás je to splnění snů. Být součástí historie tohoto klubu, tak jsem fakt rád. Důležitý mít to muzeum i proto, nejenom abychom tam nashromáždili artefakty z minulosti Slávie, ale abychom zachytili tu současnost, abychom pro budoucí generace zachytili to, co se vlastně daří teď, tu současnou generaci, ty současné úspěchy.
Náročný podzim vrcholil a slávisté neubírali z tempa. Díky úspěšné sérii 6 výher ze 7 zápasů si na čele ligové tabulky před zimní přestávkou vytvořili 4bodový náskok. Ale ještě před posledním duelem v Jablonci čekal sešívané zápas podzimu. Porážka 0-2 na hřišti Bordeaux totiž postavila Slávii před nelehký úkol. Vybojovat aspoň bod v domácím zápase proti Zenitu Petrohrad a tím i vytoužený postup do jarní části Evropské ligy. La qualification pour le Slavia serait un truc très grandiose parce que je me suis pas trop documenté concernant l'équipe et je me rappelle pas qu'ils ont eu à participer à cette compétition-là ces dernières années parce qu'il y a de cela 6 ans je crois, 7 ans un peu plus, ils n'ont pas joué de compétition européenne. Donc vous comprenez à quel point c'est tellement important pour les dirigeants de voir leur équipe se qualifier pour le prochain tour. Et non seulement ça, pour le football tchèque également. Věřím, že na to tým máme, protože teď se to dalo všechno dokupy. Vlastně v lize se nám daří, v Evropské lize zatím taky. A takže věřím, že první cíl je ten postup. Už minulý rok sme boli veľmi blízko a proste sme to stratili v poslednom zápase proti Astane, a kde nám stačil bod. Ale žiaľ Bohu sme ten zápas prehrali. Tak ja pevne verím, že tento rok už ten postup urobíme. Myslím, že už jsme za tu dobu urazili vlastně velký kus cesty, co jsme pohromadě, a že cítím z toho týmu, že je obrovský odhodlaný to dotáhnout. Hojka. Bauer. 1-0 pro Slávii. Trefil se Jaromír Zmrhal. Pravou nohou jenom tak pošoupl míč do brány. Ale musíme říct, že chválu teď zaslouží především ti dva, kteří se na akci podíleli před ním. Stok to byl výborně! No tak to si necháme líbit, jako se vám páčí, pán Zelenka. Tak tohle byla nádhera. Slávisté budou hrát minimálně 2 zápasy na jaře, ale přejme si, a těch opravdu víc v té Evropské lize. Za podzim, když to vemu, tak vlastně po Plzni to byl takovej, nebo z Plzní takovej nechci říkat jako nejemotivnější zápas, ale největší příprava na ten zápas, ty emoce, jako den předtím, den zápasu, těsně před výkopem, bylo cítit z toho týmu, že někdy prostě cítíte, že na tom hřišti udělají cokoliv a kdyby tam přistáli mimozemštění, tak si s nimi prostě poradí. Takže to je takový odhodlání z toho týmu. Myslím si, že prostě nikdo jsme to nechtěli pustit plný stadion. Už když jsme šli na rozcvičku, tak vlastně plný stadion a strašně by nás mrzelo, kdyby nám to vlastně proteklo mezi prstama, ten postup.